Pokoj vám, drazí přítomní bratři a sestry, domácí hosté, milí přátelé. Přicházíme i dnes z Boží milosti, abychom byli ve společenství našeho Pána a nechme se oslovit Božím slovem, které dnes k nám chce promlouvat z Židům ze 4. kapitoly 16. verše. Přistupujme tedy s důvěrou k trůnu milosti, abychom přijali milosrdenství a nalezli milost ku pomoci v pravý čas. Tak, jak nás Boží slovo vybízí, jeden každý jsme zváni, abychom přistupovali s důvěrou a důvěrně. Když je Pán mezi námi, tak abychom opravdu ten čas milosti nepromarnili, aby pro nás nebyl zbytečný. A pokud potřebujeme, jakože vždycky potřebujeme pomoc, tak dnes je ten pravý čas, kdy Pán tu svou pomoc bude nabízet a nabízí, tak toužíme potom, abychom oslavili dnes společně našeho Pána a zahájíme naše společné shromáždění zpěvem písně 21. Tvé jméno velebíme, o vykupiteli. Zpívejme společně na zahájení píseň číslo 21. Po této písni prosím bratra Leopolda Eliáše, aby nás uvedl k modlitbám. Děkuji, bratru, za to slovo úvodu k modlitbám. Přijměme to jako Pánovo ujištění a povzbuzení v těch všech našich starostech, v našich zápasech, v našich bázních, které máme, v nemocích, obavách. To ujištění, že Pán je naší záchranou, že Pán je naším spásou. Prosím teď, abyste věnovali pozornost oznámením.
Na prvním místě bych chtěl přivítat hosty mezi námi. Jsou dneska mezi námi Konvalínkovi a také Glindnerovi, tak všechny srdečně vítáme. Pokud máte pro nás někdo pozdrav, tak je prostor, abyste to vyřídili. Pokud tady ještě někdo další, si nevšimnu. Nebo někdo z našich, pokud se vrací od někud, tak také může vyřídit pozdrav. Já taky chci vyřídit pozdrav od manželů Hruzových, se stravovala a říká, že hodně pozdravují dcery. Děkujeme za pozdrav ze Spojených států od manželů Hruzových. Pokud další pozdravy nemáme, tak pojďme dál. V tomto nastávajícím týdnu nikdo z našich bratří a sester, členů sboru, nebude si připomínat narozeniny, tak připomenu jenom pravidelná shromáždění, která máme. Už se dostáváme do takového normálního, průběžného stavu. V úterý v 18 hodin budeme mít modlitební setkání v modlitebně, ve čtvrtek biblickou hodinu a v neděli dali Pán znovu zde na tomto místě o 9:30 nedělní bohoslužbu. Další setkání jsou taktéž pravidelná. Ve čtvrtek pěvecký sbor se sejde k nácviku písní po biblické hodině. V pátek tam je změna, mládež a do rozboru mít společné setkání a potom v sobotu už mládež nebude. Neděle se sejde tak jako vždy, besídka se sejde tak jako vždy v neděli ráno v 9 hodin. Ukrajinské společenství to má své pravidelné shromáždění v neděli v 16 hodin a ve středu studium Bible od 17 hodin. Nevím ke stavě, bratře, jestli budeš mít něco, tak pokud ano, teď ti dám prostor. No je zima, ale přesto i na stavbě se dějou takový ty spíš papírové věci, ale i bratři pracují na elektrice. Povedlo se nám skolaudovat retenční nádrž, to znamená, že máme už na to ten papír. Ta kolaudace proběhla v dubnu loňského roku na místě a vydané rozhodnutí bylo teďko 13. ledna, takže vidíte, jak to rychle pracuje ten náš systém. Ale v podstatě teď ho už máme v ruce a tak je to další dílčí část, kterou můžeme jako říct, že už máme odškrtnutou a skolaudovanou, takže malými krůčky se blížíme dál. Teď z dalších plánů, co připravujeme, máme před podpisem další smlouvu na topení v prvním nadzemním podlaží. Je to všechno připravené a v nejbližších dnech to bude podepsáno a zahájí se práce. My je zahájíme už zítra, protože nám přivezou kamion plný polystyrenu, takže ho budeme vykládat, takže ta práce v podstatě začíná zítra na těch podlahách. Tak zhruba, abyste věděli, tak je to připraveno. Jednáme ještě s další firmou, aby nám předložili nabídku na omítky ve druhém nadzemním podlaží, tak tam je to tak nějak rozpracované a čekáme, až se oni vyjádří. Za informace o průběhu stavby. Děkujeme vám, že tuto práci dále nesete na modlitbách a pokud chcete a můžete přispět i finančně, tak můžete učinit na sborový účet, přímo na ten stavební účet a nebo v hotovosti u sestry Jemy Černíkové. Z těch dalších akcích příští týden v úterý se sejde staršostvo sboru v 18 hodin a máme zde smutnou zprávu z Lovosic. Pán si odvolal k sobě, zemřela sestra Marie Boháčková. V Lovosicích nemáme bližší informace, protože se to stalo dnes v noci, není ani parte, není ani známo datum pohřbu, nic, tak alespoň takhle rodina vzkazuje tuto smutnou zprávu a taky vyřizují. Pokud někdo z našich bratří a sester a pokud hosté se budou vracet zpátky, tak můžete vyřídit, prosíme, vyříďte z naší strany srdečné bratrsko-sesterské pozdraví ve vašich společenstvích nebo ve sborech, kde budete brát účast příště. A my teď budeme pokračovat zpěvem písně číslo 323,
Chodití s Pánem, to je slast a během této písně bude vykonaná dobrovolná sbírka. Zpívejme Boží chvále, píseň číslo 23 a také mu odevzdejme to, co jsme uložili ve svých srdcích, své finanční částky. Vítám i děti z besídky, kteří přišli se sestrama, s dalšíma, kteří je doprovázejí a my teď budeme číst z Božího slova text, nad kterým se budeme společně zamýšlet, u kterého se zastavíme a je to text biblický, který je zapsán v Efeským, dopis apoštola Pavla do Efezu, v 6. kapitole a budeme číst od 10. do 18. verše. Dopis apoštola Pavla Efeským, kapitola 6. od 10. do 18. verše a prosím podle možností, abychom povstali ke čtení Božího slova. Boží slovo nás vybízí takto. Nakonec, moji bratři, posilujte se v Pánu a v převaze jeho síly. Oblečte si celou výzbroj Boží, abyste se mohli postavit proti ďáblovým nástrahám. Neboť náš zápas není proti krvi a tělu, ale proti vládám, proti autoritám, proti světovládcům této temnoty, proti duchovním mocnostem zla v nebeských oblastech. Proto vezměte na sebe celou Boží zbroj, abyste se mohli v den zlý vzepřít, všechno vykonat a zůstat stát. Stůjte tedy opásání na bedrách pravdou, oblečení v pancíř spravedlnosti, nohy obuté v připravenosti ke službě evangelia pokoje a k tomu všemu vezměte štít víry, jimž budete moci uhasit všechny hořící šípy toho zlého.
a vezměte přilbu záchrany a meč ducha, jimž je Boží slovo. Každou modlitbou a prosbou se v každý čas modlete duchem a k tomu bděte s veškerou vytrvalostí a prosbou za všechny svaté. Amen. Prosím, modleme se. Děkujeme ti, Otče náš, i za toto slovo, které k nám posíláš i v tento čas milosti dnešního nedělního rána. Děkujeme ti, že ty nám přicházíš jako pomoc hotová v každý čas, že nejenom, že s námi seš v tom každém našem boji a zápase každodenním, ale také, že nás vybavuješ schopnostmi, abychom mohli odolávat a zůstat stát. A tak tě prosíme, aby si toto slovo požehnal prostřed našeho dnes na tomto místě. Prosím tě, Pane, abys mi dal tu milost, abych dokázal vyvážit to, co ty potřebuješ sdělit bratřím a sestrám a posluchačům, kteří jsou zde dnes na tomto místě. Veď, prosím tě, můj jazyk, mé ústa, tak, aby jsem dokázal sformulovat to, co má zaznít, aby tak to bylo to živé slovo, které by pomohlo ještě mnohým a bylo by to tvoje vůle, zachránilo ještě mnoho od zahynutí. Očekávám, Pane, na tebe, že ty budeš mezi námi a že nám budeš rozdělovat své slovo a že nám je také požehnáš. Amen. Prosím, posaďte se a budeme zpívat ještě jednu píseň. Píseň číslo 163, Má duše Boha velebí. Má
Ano, našemu Pánu patří veškerá sláva, protože on chce být také pánem i našich životů, pánem našich srdcích. Teď prosím sestru Jiřinku o svědectví. Dobré ráno. Ta poslední píseň vlastně navodí to, co vám vlastně chci jakoby říct. Má duše Boha velebí chválu vzdává. Můžeme si říct, že právě tahle slova patří těm, kdo se má dobře, komu nic nechybí, nic ho nebolí a vlastně má za co být vděčný. Ale co ti, kteří procházejí tráprním a různými zkouškami? Mám několik nevěřících kamarádek. Můžu říct i s takovým, že jsou to moje přítelkyně. Sdílím s nima svoje rodinné radosti, starosti, ale mluvím s nima i o našem sboru, o nedělní škole, mluvím s nima o stavbě modlitebny, mluvím s nima o tom, co náš sbor dělá a oni poslouchají. Někdy mají připomínky, máme i konfrontační připomínky, nesouhlasí, se vším nesouhlasí, co říkám. Ale chci vám říct věc, jak Pán Bůh mění srdce. A moje srdce teď vzdává chválu za to, jak on Bůh je dobrý. Někdy jsem četla nebo slyšela, že když si stěžujeme, jak je teď svět zlý, kolik lidí zlých je okolo nás, znáte to, tolik zlých lidí je, tolik slyšíte ve zprávách, kolik je zlých lidí. A někdo moudrý řekl, no ano, je hodně zlých lidí, protože ty dobří mlčí. Když bychom to tak se bavili z toho písma, tak řekneme, že nikdo není dobrý, kromě Pána Ježíše, sám to, kromě Boha. Ale víte, o čem mluvím. Jestliže se považujeme za dobré lidi, a myslím, že my, křesťané, bychom měli to dobro nést, přemýšlejme o tom. A právě ta moje kamarádka zásadně nesouhlasila s pomoc Ukrajině. Když jsem mluvila o situaci v Izraeli, tak to se mnou ve všem souhlasila, protože Izrael je kolik 1000 kilometrů daleko. A já vždycky s nadšením vyprávím, když jsem cestovala, co jsem tam viděla a že jo, tak já jsem prostě nadšený pozbuzovatel a milovník Izraele, lidu mého spasitele. Ale když jsem mluvila i s nadšením o pomoci ukrajinské menšině nebo ukrajinským běžencům, tak z úcty ke mně si myslím, nemluvili. Občas rejpli, že jedna paní povídala, kde co se stalo. Věřím tomu, že někteří Ukrajinci, kteří sem přišli, ne všichni jsou dobří podle našich měřítek. Ale víte, co nemají? Nemají domov, nemají zemi, nemají svého manžela, nemají svého tatínka. A vždycky jsem říkala, že z téhle perspektivy chci se na ně dívat. I lidi, kteří třeba pomoc neužívají. A ta jedna moje kamarádka byla zásadně proti pomoci ukrajinským, tady co přišli těm uprchlíkům. Že by jim měli pomoct a teď měla hodně nápadů, kdo a jak. Ona sama, myslím, že nikdy nikomu nepomohla. Ale stala se jedna zvláštní věc. Před Vánoci si zlomila ruku. Dost ošklivě tady v rameni a bylo to nějak koncem listopadu a já jsem jí pomáhala, snažila jsem jí pomoct, byla u svých dcer, ale po svátcích se vrátila domů a zavolala mi. Jiři, když ty furt říkáš, že někteří ty z Ukrajiny nemají práci, nevíš o nějaký paní, která by mi uklidila, já nemůžu. A já jsem si vzpomněla na Angeliku. Asi ji znáte, ona byla s námi na sborovém víkendu a má dcerku tady Olinku. A tak jsem se s ní s Angelikou spojila, protože ona se ptala, že by ráda někde pracovala, ale nemá možnost. A tak já jsem říkala, dobře, tak já je, děvčata, dám dohromady, ať se domluví. A kdo zná Angeliku, ví, že to je strašně milý člověk, laskavý. A tak jsem tu Angeliku přivezla k té mojí kamarádce, bydlí v Libočanech, seznámila jsem ji a říkám, děvčata, dejte se už nějak dohromady, uvařte si kafe, seznamte se. A opravdu s modlitbou jsem, říkám, vůbec nepíše SMSky, ta moje kamarádka, jak to tam dopadlo, když ona je taková. V 12:30 jsem dostala SMSku.
Jiři, moc ti děkuju, začínám se uzdravovat. A nemyslela tím uzdravení té ruky. Začínám uzdravovat vztahy. A my jsme se teď sešli minulý týden a najednou jsem zjistila, že ona ty Ukrajince nevidí, protože to o tom někdo mluví, ale že se s nima osobně setká a pozná je. A já bych vám chtěla, a mě to tak naplnilo takovou vděčností Pánu Bohu, že tolik zla je okolo nás. A jestliže tady máme 100 lidí, 100 dobrých lidí, teď vy jste dobří lidé, nepřidejte se. A aby toho zla bylo míň, tak ty dobří musí mluvit. Mluvte o Pánu Ježíši, o tom, jak on je dobrý. A my svými skutky a svým příkladem i v tom mluvení možná ten svět můžeme trošičku díky lásce a poznání Pána Ježíše měnit. A tak já vám to moc přeju a sama jsem taková, moje srdce tak přetéká vděčností, že i těma drobnýma střípkama, co jsem teď mohla tak poznávat, že Pán Ježíš je s námi a působí na lidi, s kterými se setkáváme. A tak vám to přeju, ať vám Pán Ježíš žehná. Děkuji za toto osobní svědectví, za zkušenost osobní. Věřím, že každý máme nějakou svou vlastní zkušenost. Již kdybychom měli třeba nějakou negativní zkušenost, tak nevycházíme z jedné zkušenosti, ale nechme se vést Božím slovem a nechme se vést pokyny písma a tak to přijmejme. Oslavujme našeho Pána, i když se nám daří, i když se nám nedaří. Prosím teď mužský pěvecký sbor, aby zaspěval jednu píseň. O žádném jiném
Děkuji bratřím za tuto píseň, ve které autor vyjadřuje svůj vztah k Bohu a věřím, že je to takové pozvání, taková pobídka i pro nás, abychom nezapomínali, co pro nás Pán učinil a že mu dlužíme svou lásku nebo jeho lásku opětovat. Teď ještě poprosím mládež, aby zaspěvala jednu píseň a potom už se budeme soustředit na výklad Božího slova. Děkujeme ti, Pane Ježíši, za to, že jsi tady mezi námi. My jsme se vzájemně vítali, alespoň ti nejbližší, kteří sedí vedle nás, nebo s těmi, s kterými jsme se potkali, ale jak jsme na tom s tím, že jsme se vítali s naším Pánem, když jsme sem zde přišli. Nezapomínejme, že to je ten důvod, proč sem přicházíme. Myslím, ten správný důvod. Ano, můžeme přicházet a my jsme to probírali ve čtvrtek na biblické hodině, že naše účast na společných shromážděních nám může být spíše ke škodě, než k prospěchu, ale pokud přicházíme s opravdovou a upřímnou touhou setkat se se svým Pánem, tak věřme, že nejenom tento dům, ale i naše srdce budou naplněna Boží slávou a Božím pokojem. Před námi je jeden text, který je docela známý. Nemyslím si, že by někdo nikdy neslyšel zamýšlení, nepřemýšlel o tom textu, ale otázkou je, jak často na něj apelujeme, když jsme v tom zápase, v těch bojích každodenních.
Vzpomeneme si, že tam je připravený arzenál použití. Apoštol Pavel píše efeskému sboru v souvislosti se spoustu sborových záležitostí. Probírá spousta témat, jak jednotlivcům, tak ke společnému životu sborovému. A teďka nakonec přináší pokyn k vítěznému životu, k odvaze chodit s Pánem a být tak silný v Kristu. Jak už jsem zmínil, poté, co probral spoustu témat, tak apoštol Pavel mluví o duchovním boji nebo zápase sboru, ale také to můžeme vztáhnout na sebe, na jednotlivce. Život člověka, jeho chození se svým Pánem, se svým Spasitelem, je každodenní boj nebo každodenní zápas. A od této myšlenky jsem odvodil název tohoto dnešního kázání Bojující křesťan. Ještě když jsme byli v Budějcích na jednom z dětských příměstských táborů, tak tento text byl předlohou na každý den, kdy se děcka se svými učiteli zamýšleli nad jednotlivými dílčími prvky této boží výzbroje a mě to tak motivovalo tehdy a teď jak bylo ještě zmíněno už i v úvodu k modlitbám, pořád ještě na začátku nového roku, Pán mi položil několik myšlenek na srdce a doufám, že z toho bude taková krátká série kázání, naše chození s Bohem. A když přemýšlíme nad tímto tématem, který nabízí tento text, Boží výzbroj, tak si musíme uvědomit, že abychom úspěšně vedli a dokončili svůj boj, tak potřebujeme celou tu Boží výzbroj, jak zde opakovaně zmiňuje apoštol Pavel. A tak jsem přemýšlel nad tím, jaký je rozdíl mezi tím člověkem, který vstoupí na cestu tohoto zápasu nebo těchto bojů se svým Pánem, a ať přijde cokoliv, tak zůstane stát. Není to člověk, že by nechyboval, že by neklesl čas od času, protože takový člověk neexistuje, ale on zůstává stát průběžně. A jaký je rozdíl mezi takovým člověkem a mezi někým, kdo spolu s ním vykročil do téhož zápasu nebo boje a přesto už dávno padl a už jej nikde nevidíš kolem sebe, už ji nenajdeš. A odpověď na tuto otázku jsem našel v tomto textu. Ten rozdíl dělá právě ta výzbroj, kterou Bůh nabízí jednému každému, ale je to jenom jeho milost, když ji dokážeme přijmout, když dokážeme používat a s ní vcházet i vycházet. A dnes se s Boží pomocí podíváme na to, zda máme celou tuto Boží výzbroj při sobě, anebo zda nám něco chybí. A pokud bychom zjistili, že nám něco z toho chybí, pak jsme ve vážném nebezpečí. A nevím, jestli si teď takto, ještě v úvodu tohoto zamýšlení uvědomujeme proč. Ve světě začalo nové nebo velké období velkého zbrojení. Naše vláda v minulém roce dosáhla minimum požadovaných výdajů na tento účel. Je to považováno jako něco pozitivního. Ale už slyšíme, že se budou muset tyto výdaje nejenom znásobit, ale možná až dvakrát. Z těch 2% bychom měli snad podle nových návrhů dosáhnout 5% hromadného domácího produktu. A proč národy světa, proč země, proč svazy zemí investují do zbrojení? Proč to neinvestují do vzdělání, do zdravotnictví, do dalších, bychom řekli, bohů a lidumilných odvětví života? Každá země je natolik silná, nakolik je vybavená její armáda. A tento fakt provází celé dějiny. Když se díváme do biblických dějin, počínaje perskou armádou, pokračuje řeckou nebo římskou armádou, tyto armády zajišťovaly jednak vnitřní pokoj, bezpečí, ale také vnější rozvoj svých království či říší. V novodobé historii britská říše nebo španělská
si získali velké územní úspěchy a podrobili si značné části světa a dodnes tyto jazyky jsou jednými z těch mezinárodních dorozumívacích jazyků. Národ, země, která má silnou armádu, je stejně tak silná. A křesťan je stejně tak silný a tak úspěšný, nakolik má dobrou připravenou výzbroj a používají. A dnes se na toto téma křesťanské výzbroje, křesťanského boje, zápasu podíváme na základě tohoto textu. Pavel zde píše, že úspěšným křesťanem je ten, který má na sobě oblečenou celou boží výzbroj. Říká, oblečte si celou výzbroj boží, abyste se mohli postavit proti ďáblovi nástrahám, a zdůrazňuje to opakování v tom 13. verši, proto vezměte na sebe celou boží zbroj, abyste se mohli v den zlý vzepřít, všechno vykonat a zůstat stát. Důraz je na celou, ne pouze na část výzbroje, já jednu část a někdo z vás jinou část a tak dohromady to nějak sestavíme. Podle Pavlova jednání, vnímání a předkládání této záležitosti, tak nestačí mít pouze část, ale je třeba mít celou výzbroj. Takže ten důraz je obléct si nebo oblékat si celou boží výzbroj. Pokud neustále klesáš, nezvládáš ty každodenní zápasy, tak Boží slovo, ne já, ale Boží slovo nám chce říci, že určitě nám něco chybí z té výzbroje. A my se pak divíme, že jsme slabí a že to nezvládáme. A uděláme si takový krátký přehled, abychom zjistili, co nám Bůh dal do výbavy k tomu, abychom obstáli, a také se podíváme na to, co nám možná z této výbavy chybí. A nebo co nepoužíváme, i když to ve výbavě máme. Tak jste proto připraveni, můžeme jít dál. Ta první myšlenka Pavlova, ten první okruh, o kterému se věnuje, tak říká, stůjte opásání na bedrech pravdou. Opasek v Pavlově době, především tedy v té vojákově výbavě, plnil jiný úkol, než plní naše pánské či dámské opasky dnes. Možná dám to ještě nějakým způsobem odpovídá. Římský voják, který byl oblečen do té válečné výzbroje, tak tento opasek mu držel sepnutý plášť a umožňovalo mu to volně se pohybovat. A na opasek se také poutala další výzbroj, meč, a ten opasek držel všechno pohromadě. Víme, že v tu dobu ani Židé, ale dokonce tedy ani římská armáda se neoblékali tak, jako se oblékají dnešní armády v kalhoty a nějaký kabát nebo něco jiného, ale právě, že člověk měl plášť dlouhý, který musel být stažen, musel být opásán, aby mu nebránil v pohybu. A apoštol Pavel si půjčuje tento obraz vojenské výbavy tehdejší armády a říká, stůjte tedy opásání na bedrech, a nekončí to se touto myšlenkou, ale říká pravdou. Opasek pravdy. A to už nás uvádí na tu duchovní úroveň, kdy vnímáme, že pravda je to, co drží všechny věci pohromadě. A proto jsme voláni, abychom žili v pravdě. Abychom si nenalhávali sami sobě, abychom nelhali ostatním. I když se nám zdá častokrát, že lež nám pomáhá, abychom vyvázli ze složitých situacích a posunuli se dál. Znáte to, potřebuješ se někam dostat, víc z té dané situace, tak musíš trošku zalhat. Znáte to, nebo to neznáte? Někteří přikuvujou, někteří ne. A otázka je tedy lež v určitých případech přípustná? Pán Ježíš říká, že otcem lží je Satan. Ale o nás, o svých následovnících říká, pravda vás vysvobodí, pokud ji poznáme, pokud ji přijmeme. Pokud se jí opášeme, tak ona bude udržovat všechny věci pohromadě, podobně jako opasek.
A proto učme se vždy mluvit pravdu. Je to životu nebezpečné především pro křesťana, když začne lhát. Svou nepravdou křesťan ztrácí důvěru svého okolí, ale co jenom to, také důvěru svého nebeského Otce. I když nám lidé budou fandit ze zdvořilosti, jak jsme slyšeli trošku v jiné souvislosti, oni poznají, že neříkáme pravdu. Lidé jsou náchylní k tomu a my podobně, protože jsme také lidé, abychom věci trošičku přikrašlovali, aby to tak vypadalo dobře. A ani si neuvědomujeme, že lžeme. Ale to okolí to poznává. Pokud chceš obstát, ať už v tom svém osobním svědectví, anebo v tom každodenním zápase, do kterého nás Pán povolal, pak se musíš opásat pravdou. Písmo Bible říká, že lháři mají svůj díl, své místo v pekle spolu s ostatními. A je až zarážející, s kým a s čím vším písmo spojuje lež. Když říká ve Zjevení 21. kapitole, avšak bázliví, nevěřící, ti, kdo propadli modlářské ohavnosti, vrahové, smilníci, kouzelníci, modloslužebníci a všichni lháři. Všimněte se, na jaké úrovni je lež. Tak všichni to mají svůj díl v jezeře, které hoří ohněm a sírou, což je smrt druhá. Je to vážná věc, že lháři jsou srovnáváni s ostatními, jejichž úděl je věčné zahynutí. Ale my jsme zváni, abychom se opásali pravdou. Společnost kolem nás propaguje lež. Ve volebních kampaních brzy nám to začne. Kdo lépe lže, ten se dál dostane, že? Že lže prostě, i když to rozpoznáme, tak tomu nedáváme příliš velký důraz. Lže se všude a nebudu dávat další příklady. Ale jak už jsem zmínil, Pán Ježíš říká však, pravda vás vysvobodí. Pravda je opasek, který vše drží pohromadě. Dává volnost k chůzi. Nemusíš si nic pamatovat. Můžeš žít bez stresu, že se na tvou lež jednou přijde. Protože pokud mluvíš pravdu, tak nežiješ v tomto stresu, že tvoje lež vyjde najevo. A tak, bratři a sestry, modleme se, abychom vždy s Boží pomocí byli opásáni pravdou, abychom měli ve své výbavě tuto část Boží výzbroje, opasek pravdy. Ta druhá část té Boží výzbroje pro jednoho každého křesťana je pancíř spravedlnosti. Ve Starém zákoně už je tato myšlenka zpřítomněná v Božím slově, když v Izajáši v 58. kapitole Pán Bůh se dívá na to, že jakoby spravedlnost nebyla a člověk, který spolehá na spravedlnost, tak se mu nedaří. A pak přijde Izajáša, veden Božím duchem, říká, Hospodin to vidí a je to zlé v jeho očích, že není právo. A viděl, že není nikoho a užásil, že není přímluvce. Záchranu mu, tedy takovému člověku, poskytla jeho paže a jeho spravedlnost. Ta ho podepřela. Oděl si spravedlnost jako pancíř a přilba záchrany je na jeho hlavě. Rouchou pomsty si vzal jako oděv a horlivostí se zahalil jako pláštěm. Hospodin, když přichází na pomoc núznému, tak se oděl nebo odívá se spravedlností a jako pancířem a přilbu záchrany si bere na svou hlavu. Pancíř v době apoštola Pavla chránil nejdůležitější část těla. A to je srdce člověka. A apoštol Pavel říká, že naše spravedlnost přichází od Boha. Není to naše spravedlnost, která nás má chránit. A jak jsme počítáni za spravedlivé? Boží slovo nám říká, že je to jedině skrze víru v oběť Pána Ježíše Krista. Tímto Božím novým stvořením jsme jimi nové stvoření skrze Ducha Božího, který v nás přebývá, a tato víra v nás ospravedlňuje.
To není naše spravedlnost, a je to spravedlnost Boží, Kristová nám přištěná. A tato spravedlnost má chránit naši mysl, naše slova a také naše skutky. A tak, kež jsme vždy opásáni pravdou a máme, nebo jsme oděni tím pancířem spravedlnosti. Pro představu pancíř spravedlnosti vypadá jako košile, která ve středověku byla výbavou mnoha vojáků a mnoha armád. Obuv, ta třetí, další část výbavy, obuv připravenosti, pohotovosti ke službě evangelia. Bota římského vojáka byla důležitou součástí jeho výbavy. Jmenovala se Kaligaje. Od toho ta přezdívka Caligula, a stalo se to tak, že Gaius, jeden vojevůdce římský, někde v německých prostorách dnešního Německa, dostal přezdívku Caligula, protože to znamená v latině botička. On to byl malý klučina, nosil malé vojenské botičky a dostal tuto přezdívku, i když potom z něj byl už sám voják, vojevůdce, tak pořád ji přezdívali Caligula. To je od té boty, kterou nosil, nebo od té botičky. A římští vojáci pochodovali stovky a tisíce kilometrů. Oni to měřili a vyjadřovali v mílech, ale pro naši představu. A obuv tak hrála rozhodující roli v těchto pochodech. A nemusíme si nějak představovat takového římského vojáka na pochodu na těch dlouhých tratích. Každý z nás má nějakou zkušenost, kdy mu boty neseděly úplně. Buď mu byly velké, polné, anebo jej tlačily. A to nebylo a není moc příjemné a nemůžeš se volně pohybovat, nikam nedojdeš. A pokud někam dojdeš, tak za cenu újmy vlastního těla. Pavel zde spojuje obuv s připraveností evangelia pokoje. Jinými slovy, pokud náš život se neřídí zvěstováním evangelia, není to naším cílem, skrze ty obyčejné, jednoduché věci, které prožíváme každý den, tak pak jsme mimo. Pak jsme jako voják, ten, který buď nemá obuv, je bosý, anebo nemá vhodnou obuv. A tak zaostává za celou vojenskou výpravu. Zbytečně má ty další části vojenské výbavy, když mu chybí obuv, tak daleko nedojde. Křesťan může být dobrým biblickým znalcem, teologem dokonce. Může být dobrým sociálním pracovníkem, ale když nemá ten nejvyšší cíl skrze to, čím ho Pán obdaroval, zvěstovat, sdílet evangelium, tu dobrou zprávu, tak neobstojí, nezůstane stát, až se setká se svým Pánem. Nejenom, že neobstojí a nezůstane stát v těch každodenních zápasech, ale je tam otázka toho konečného obstání, když se setkáme s naším Pánem. Potom nebudeme dotazováni, co jsme vše vykonali, ale pouze na to, co jsme udělali, aby ta dobrá zpráva, kterou jsme přijali, se dostala od nás dál. Možná, že nemáš tak velká obdarování, ale určitě nějaké máš. A ta, která máš, je otázka, co jsi s nimi udělal v tomto směru. My vedeme spoustu zápasů a dost často, že to jsou zbytečné zápasy, protože zapomínáme, jaký zde máme úkol. Utrácíme, investujeme až příliš na různé věci, ale neutrácíme, neinvestujeme do sdílení evangelia pokoje. A potom naléhavost tohoto úkolu je vidět v našich životech. A když bych šel do krajnosti a položil otázku, kdo z nás by byl ochoten obětovat svůj život za zvěst evangelia, tak se nám to zdá nereálné, přestože mnozí z našich bratří a sester tak činí, pokládají své životy i dnes v zemi světa, kde je pronásledování aktuální dodnes. Nám je to sice díky Bohu vzdálené, ale přesto jsme zváni, abychom pro tuto činnost zvěstování pokoje evangelia byli připraveni, abychom měli ty správné boty, ve kterých bychom mohli naplnit tento úkol. Tak otázkou je, jaký je cíl našeho života, pro co žijeme my. Jen pro osobní pohodlí, pro blahobyt,
pro naši rodinu, naše děti, možná pro náš sbor, to by bylo málo z pohledu našeho Pána. Apoštol Pavel říká, pokud bychom měli naději pouze pro tento život, pro tento svět, pak je nám běda. My máme mít obuté nohy k horlivosti pro evangelium. A ta horlivost se dá vyjádřit různými nekonečnými způsoby podle toho obdarování, jaké Pán dal jednomu každému z nás. Ta další výzbroj, 4. v pořadí, je štít víry. A k tomu všemu vezměte štít víry. V Pavlově době nejnebezpečnější zbraní byl šíp. Byl vyroben ze dřeva, jeho hrot byl ze železa nebo z kosti a na tuto špičku, na tento hrot šípu byl přidělán kus látky, která byla namočená v sýře nebo ve smůle a pak před vystřelením se tato látka zapálila. Asi tušíme proč, protože v tu dobu štíty byly dřevěné a když se zabodl takový ohnivý šíp do tohoto štítu, tak jej zapálil. Štíty byly ve velikosti člověka a římské štíty byly buď obdélníkové klasické, ale většinou byly kulaté. Když tedy byl vystřelen takovýto ohnivý šíp, tak tyto štíty bez ohledu na jakou formu měly, do kterých se zabodl, zapálili. A vyspělejší armády, jako byla ta římská v době apoštola Pavla, měly štíty, které byly potažené kůži a před začátkem boje byly tyto kůže namočené nebo celé štíty do vody. A pak takový ohnivý šíp, který se zabodl do tohoto štítu potaženým namočenou kůži, tak sice pronikl do štítu, způsobil nějakou újmu, ale ten šíp to uhasilo. A takový obraz měl apoštol Pavel před sebou, když psal, vezměte štít víry, jimž budete moci uhasit všechny hořící šípy toho zlého. Chtěl říct, do takového štítu šíp se sice zabodne, působí škodu, když to přineseme do života křesťana, přináší bolest, způsobuje rány, ale nikdy ten štít nezapálí. A proto se musíme učit používat náš štít víry, protože Satan je chytrý nepřítel, který se snaží vysílat na nás. A není to moje myšlenka, je to myšlenka apoštola Pavla, kterou měl od Ducha Svatého, ohnivé šípy. A my máme tyto šípy odrážet štítem víry. Takovému křesťanu, který používá správně a vhodně svůj štít víry, šíp toho zlého se snaží ublížit. Způsobí mu někdy rány, ale přesto jeho štít neshoří. A my se musíme tomu zlému vzpírat, ať už nás potká cokoliv. Jak už bylo řečeno v úvodu k modlitbám, nevíme, co nás v tomto roce, který je na svém začátku, očekává. My to máme překonávat vírou, ať už je to jakýkoliv útok. Satan bude útočit na všechny věkové kategorie v tomto roce. Na mladého člověka, na mladou dívku, které bude namlouvat, už si je nikdo nevezme. A co na to, že ten, který možná by měl zájem, je nevěřící. Je to ohnivý šíp. Musíš odolat. To stejné může být i v případě chlapců. Bude útočit na dospělého člověka, na jeho rodiny, na jeho děti, ale také i na ty, co už jsou v šedinách. A my musíme důvěřovat tomu, který nám zaslíbil, že nás nikdy neopustí. A když budeš, milí bratře, milá sestro, v nesnázi, v krizových situacích, v nemoci, vzpomeň si na Pána, na to, kolikrát tě zachránil. A nos tak sebou svůj štít víry. Boží slovo říká, nezapomínejte na všechna jeho dobrodiní. To znamená nezapomínat na Boží dobrodiní, která už nám projevil, nosit tento štít víry. A když na tebe bude útočit Satan zlými myšlenkami, i tehdy používej štít víry. Další část té Boží výzbroje je přilba záchrany nebo přilba spasení. Přilba vojáka v tu dobu nebyla pouze ochranným prvkem výbavy, ale také rozlišovacím prvkem vojáků. Tehdy se bojovalo tělo na tělo dost často.
A přilba byla takovým viditelným znakem, do kterého tábora patřím. Patřím nepřátelům nebo k vlastní armádě. A naše spása, naše záchrana je jak naše ochrana, ale také rozlišovací znamení od ostatních nezachráněných lidí. Když máme tuto přilbu na hlavě, jsme v bezpečí. A my nemáme pochybovat o svém spasení, o své záchraně. My o něm nepochybujeme, tedy věřím. My věříme, že jsme zachráněni z milostí skrze oběť Pana Ježíše Krista. A tuto víru nám Satan častokrát chce zpochybnit. Namlouvá mnohým lidem, že kdo ví, jak to bude. A mnozí křesťané dnes si nejsou jistí svou záchranou. Spoléhají, že jednou až tam se uvidí, jak to dopadne. Mnozí si říkají, snad se Bůh smiluje, snad nejsem horší než ty ostatní a přijme jí mě. A to je satanova lež, kterou nám namlouvá, že když nemáš nasazenou přilbu záchrany. Přilba spasení je velice důležitá v každodenním boji, kdy musíš věřit, že když jsi vyznal Pána Ježíše jako svého Pána a Spasitele, tak jsi v bezpečí. Ať se děje, co se děje, ty už jsi zachráněn. Už jsme zachráněni zde na tomto světě. A nebude to pro nás žádné překvapení, až přijdeme na věčnost, že nás Pán bude očekávat. My už zde máme mít tuto přilbu spasení nasazenou na své hlavě. Máme chápat a rozumět tomu, že jsme Bohem zachráněni. Tak to je něco o té přilbě spasení nebo záchrany. A apoštol Pavel pokračuje dál a říká, a vezměte také meč ducha, jímž je Boží slovo. Asi všichni známe ten text z Židům 4. kapitoly 12. verš. Neboť Boží slovo je živé, činné a ostřejší než jakýkoliv dvousečný meč, proniká až do rozhraní duše a ducha, kloubu a morku a je schopné rozsoudit myšlenky a postoje srdce. Co má Pavel na mysli v tomto textu, v tom základním z Efeským, a co se tak podobá tomu meči, jimž je Boží slovo zmíněné v Židům ve 4. kapitole? V Novém zákoně toto slovní spojení neoznačuje písma. Apoštol Pavel, když psal do Efezu, tak Nový zákon ještě nebyl sepsán. Musí tedy zde jít o něco jiného. Když čteme v Janově evangelium, že slovo se stalo tělem, tak to slovo je tam vyjádřeno v řečtině slovem logos. To je označení pro Boží slovo. Zde ale je použit jiný výraz. A ten výraz je réma. Je to slovo, které nám Pán dává, abychom jej mluvili skrze vedení Ducha Svatého. Abychom tato slova mluvili jako Boží slova. A proto, abychom to mohli činit, tak musíme být hluboce zakotvení v písmu, protože Bible, písmo je neomylné Boží slovo a je naší kotvou. Ale to, co chce zde apoštol Pavel říct, je, že naše slova mají závislá na Bohu a to, co nám Bůh dává, abychom mluvili. Však vzpomeneme na to ujištění Pana Ježíše Krista, aby si jeho učedníci nedělali starost, co budou mluvit. Ten duch vám dá, co máte mluvit v těch situacích, kdy už budete předváděni. On tam zmíní v synagogách a před krále a před císaře a tak dále. Když jsme stvořeni podle Božího obrazu nebo k Božímu obrazu, tak naše slova mají být slova, která oživují. Samozřejmě, aby to nebylo špatně pochopeno, naše slova nejsou tvůrčí slova, jako je Boží slovo, který řekl a stalo se, ale naše slova mají být slova povzbuzení, mají být laskavá. Pro někoho, kdo může být tímto slovem, který je přivede ke spáse, mají být slovem záchrany. A meč ducha je Bible, oživené Boží slovo, které máme ve svých srdcích, ve svých myslích, které nám Pán dává k tomu, abychom povzbuzovali, utěšovali, možná taky usvědčovali, ale přesto všechno, abychom těmito slovy zachraňovali ještě mnohem kolem nás. Pán Bůh po nás nechce, abychom mechanicky pouze opakovali biblické verše, ale abychom jim pod vedení ducha dávali život. Aby to, co říkáme, aby to dosvědčovalo také, aby to dosvědčovalo i naše životy. A dám takový příklad starozákonní, kdy ještě není řeč o novém stvoření. Adam, ten první člověk, pojmenoval veškerou zvěř a tak to zůstalo.
Adam ji nestvořil, to Bůh stvořil, jak to všichni víme, ale Adam byl pověřen, aby pojmenovával jednotlivé zvířátka a ptactvo. A přečtu text, aby to nebylo jenom parafrazovaně zmiňované. Hospodin Bůh vytvořil ze země všechnu polní zvěř a všechno nebeské ptactvo a přivedl je k člověku, aby viděl, jak je nazve. A jak člověk každou živou duši nazval, takové bylo její jméno. Je tedy dobré a zásadní znát Biblii, ale není to dostačující. Musíš být veden Božím duchem. Musíš se nechat vést Božím duchem. Ke své výzbroji do toho každodenního zápasu, do toho životního boje musíme brát také meč ducha, jimž je slovo Boží. Máme používat slova inspirovaná písmem, ale máme se nechat vést Božím duchem. Tak co nám dnes z této Boží zbroje chybí? Je to na každém z nás, abychom si udělali osobní inventuru své výzbroje, protože, jak už jsem zmínil, jestliže pociťujeme ve svém životě nedostatky, že často klesáme, nezvládáme každodenní zápasy, určitě nám něco z toho chybí, anebo to nepoužíváme. Ale dobrou zprávou je, že dnes je zde ten, který může doplnit tu duchovní výbavu jednoho každého z nás. Stačí málo. Je zapotřebí se podívat do zrcadla Božího slova, jako to mluví apoštol Jakub, a tam můžeme zjistit, jak na tom jsme každý z nás. Co ale platí a co apoštol Pavel podtrhuje v tomto textu, věřící, který zápasí a vítězí, tak ten má a používá celou Boží výzbroj. A pomalu budu končit starozákonním příkladem. Když přišel David se svými muži k městu Ciklak, podle kralického překladu Sicelech, už bylo po všem. Už byla lidsky řečeno prohraná bitva. Uviděl, že je spáleno město ohněm a jejich ženy, synové i dcery jsou vzati do zajetí. David a lid, který byl s ním, pozvedl svůj hlas a plakali, až už neměli sílu plakat. Do zajetí byly vzatý obě Davidovy ženy, Achinom Jezreelská a Abigail Karmelská, dříve žena Nábalova. Davidovi bylo velmi úzko, protože lid řekl, že ho ukamenují. Všemu lidu totiž bylo hořko v duši, každému kvůli svým synům a dcerám. Můžeme se dostat i do takové situace, že budeme bezradní, že nám bude velice úzko. Ale pak Boží slovo zaznamenává, ale David se posílnil v Hospodinu svém Bohu. I my jsme znáni, abychom se posílovali ve svém Pánu, ve svém vztahu s ním. Pak se David dotazoval Hospodina, zda se má vydat a pronásledovat nepřátele, a Hospodin jej ujistil o tom, že se má vydat a že vysvobodí všechny zajaté. A pak dodává tam autor, David vysvobodil všechno, co Amalekovci pobrali, také obě své ženy David vysvobodil. Nechybilo jim nic od nejmenšího do největšího, synové ani dcery, kořist a nic, co jim pobrali. David všechno přivedl zpět. Tak se ptám, pokud by se David neposílil v Pánu, co by se stalo? Pravděpodobně by jej tam ukamenovali. Co se stane se mnou, s tebou, pokud se nebudeme posilovat v Pánu? Neodoláme, padneme, nezvítězíme. Jozue, když přebíral velení izraelského národa po Mojžíšovi smrti, tak se bál. On věděl, jací Izraelci jsou, byl toho svědkem, dlouhou dobu se pohybovali po poušti. Vzpomněl si na tu výpravu, kterou udělali jako zvědové v kanánské zemi a jak to všechno dopadlo. A měl strach. Ale Hospodin mu říká 3krát za sebou v té první kapitole Jozue, posilni se a buď odvážný. Pak mu říká, hlavně se posilni a buď velmi odvážný. Vždyť jsem ti přikázal, posilni se a buď odvážný, neměj strach a neděj se, protože Hospodin tvůj Bůh bude s tebou všude, kam půjdeš. Tak apoštol Pavel se inspiroval vojenskou výbavou římského vojáka, ale nekončí tím. V tom 18. verši dodává ještě jednu zbraň, kterou neměl žádný voják, žádné armády, tehdejší ani žádný jiný později, pokud nebyl zakotven vírou Pána Ježíše Krista. Apoštol Pavel dodává, každou modlitbou a prosbou se v každý čas modlete duchem a k tomu bděte s veškerou vytrvalostí a prosbou za všechny svaté. Modlitba
je poutem, kterým je křesťan spojen se svým Pánem. Ať už je na signálu, nebo není na signálu, ať už se děje cokoliv, toto pouto nemůže nic zpřetrhat, jenom hřích. Skrze modlitbu dostáváme moc správně používat každou jednotlivou část té boží výzbroje, o které byla řeč v tomto textu. Modlitba a prosba nás udržuje ve stavu bdělosti a očekávání našeho Pána. A boží slovo nás ne jednou a ne zbytečně vyzývá, bez přestání se modlete. A tak, drazí bratři a sestry, chtějme i v tomto nastávajícím roce být připraveni používat jednotlivé části výzbroje, kterou nám Pán dal do výbavy. Chtějme spoléhat na našeho Pána, buďme s ním v neustálém kontaktu, poutě, skrze modlitbu a pokornou prosbu. Amen. Budeme teď zpívat společnou píseň na závěr našeho shromáždění, nebo téměř na závěr, píseň číslo 338. Neboj se, ni lekej, tak zní Páně hlas. Na cestu ti mi září jako hvězdy jas. Píseň číslo 338. Pane Ježíši Kriste,
ty, který nás vedeš v tom každodenním zápase, v tom každodenním boji. Chceme se upnout na konci tohoto požehnaného času, který si nám dal dnes na tomto místě, k tvým zaslíbením, k tvému ujištění, že nás nezanecháš. Děkujeme ti, Pane, že ty nás k tomu voláš, že nás veš, abychom se k tobě modlili a pokorně, abychom tě prosili, abychom se modlili jedni za druhé a také, abychom zrevidovali tu svoji výbavu, kterou máme, jak ji používáme a zajímáme všechno. Buď dá milostiv, abychom vedení tebou vždycky sáhli po té správné části, kterou máme použít, když na nás míří Satan těmi svými útoky. Prosím tě, Pane, v tuto chvíli za všechny, kteří i dnes jsou zkoušeni, strápení různými způsoby, nemocí, pokušením, starostmi. Dotýkej se jednoho každého srdce, vstupuj jako ten král pokoje, který si přišel na tento svět, s tím ujištěním, že ať se děje cokoliv, že ty nezanecháš nikoho. Děkuji ti, že ujistuješ, že povedeš také i naše společenství, že si nás neopustil v milosti, že si nám žehnal, že nám žehnáš i teď. Děkuji ti za to, jak se přiznáváš k našim snahám, k naší stavbě. A důvěřuji tobě, že budeš s námi nadále, ať se děje cokoliv, že nás budeš provázet po celý tento rok i nastávající čas, kolik nám necháš na tomto světě. A my tě za to za všechno chválíme a velebíme tebe, Otče, Synu i Duchu Svatý, nyní až na věky. Amen. Přijměme slovo na cestu. Nakonec, moji bratři, posilujte se v Pánu a v převaze jeho síly. Oblečte si celou výzbroj Boží, abyste se mohli postavit proti ďáblovým nástrahám, neboť náš zápas není proti krvi a tělu, ale proti vládám, proti autoritám, proti světovládcům této temnoty, proti duchovním mocnostem zla v nebeských oblastech. Proto vezměte na sebe celou Boží výzbroj, abyste se mohli v den zlý zepřít, všechno vykonat a zůstat stát. Amen.